Takže čau lidi, dneska všechny brawlery, který mám na ranku méně než 5, si dáme na rank 5. Takže začneme netou, protože to jsem tady viděl jako první, trošku si upgradenu. A můžeme jít hrát, já se vám ozvu, až budem hrát, protože to chvilku bude trvat. Takže už začínáme. Budeme hrát fotbal 5v5. Nechce se mi ani moc. Takže já se vám ozvu, až to bude uprostřed, nebo až někdo dá gól. Ty smradí, který budou proti nám, tak nám dali gól. Takže... To má v tom spawnu toho modu. Hele lidi, jestli mě neslyšíte, tak se vám omlouvám, protože... No... Vyhrali jsme. Mám dislike. Já bych asi chtěl začít s nějakým... Nevím, jak kiknul. Nevadí, aspoň ty párky budu sbírat víc, takže... To bude asi rychlý, protože na mě to mám rank 3, že jo. Takže jdeme hrát, já jsem vám ozval, že to bude trošku drama. Zabil jsem asi už 3 lidi. A k tomu ještě nějaký 2 týpky. Jo vlastně, to jsou právě součást těch 3 lidí. Ty ani nevím, co mluvím dneska, jsem úplně divnej dneska. Dobrý kámo, kolem jsem Artyho, velmi tady ty kostky. No, protitař, já nevím, jestli to dáme na protitaře. Tak já si vezmu ještě tam tu bednu. No, ale mohlo by to přestat tak nahlas hrát, do prdele. Hej, ale kámo, kdyby neměl hrát gumový medvídky, návím si gumu. Ty vole. To počít ne. Co jsem pěkně pokekal. Yes, dali jsme to. Dobrý, natáčíme to. Yes, udělali jsme to. No, tak dobré. Mám rank 4. Nebo jakoby tier, ale jakože prostě OG rank, víš co. Ještě... to možná něco padne. Něco padne, kámo. Prosím, ať to mám na video. Mě padla Tara! Kámo! To mě poser. Hele, já teď střihnu video a já to jdu ukázat bráchovi. Kámo lidi, já mám mega radost. A čumte jo. Aspoň si dneska i trošku zagamblíme s tou Tarou, protože víš co, na to, abych na ní měl rank, víš co. Tak jdeme hrát ještě piči, kámo. Mám takovou radost, hej. Ale kámo, to je první dobrý star drop, který mám zachycený na video. Nějak mě vždycky star dropy dobrý padaly jenom bez natáčení, víš co. Kámo, já jsem tak doufal, že aspoň na video mi padne něco dobrý a ono to fakt padlo. Jo kámo, takže mega hust, takže mega dobrý, víš co. Pojď sem, bule, já bych chtěl tyko... Kámo, ne, lagy, tak to ne, to se mi nelíbí, lagy, dobrý, už nemám. He, ale já bych chtěl tady toho... jmenuje se Rici, tak mu budu říkat do Rici. Pojď sem do Rici. Do Rici, no tak to jsem v Rici. Daj nám jako možná sundá. Ne! Rici. Já jsem zabil Rici. Sakra, už to nemůžu říkat. Jsem tady zem spray. Tam bude ten dynamite, víš co. Hej, ale kamo, tak ty vole. Pojď sem. Je? Nadám. Ok. Lidi, doufám, že to zvládnu. Takže aspoň, víš co, můj medvěd už tam... Ne, oni mi zabili to medvěda bez toho. Protože už se mi víš co ulti na mě dělat. Můj medvěd zabil tu, anebo ho zabila žena. Jo, padla mi Tara, brácho. Hej lidi, zagamblíme si i s Lukem, takže já tady dám dual. Mě zima na nohy. Tak to jo. Hej lidi, my jsme se tady teď s Lukem bavili, já jsem mu řekl, co cílovka videa a Luky tady vás může pozdravit. Ahoj lidi. No, takže jdem hrát i s Lukem. Čekaj, to mám asi moc nahlas, já tam budu mít převřivaný.
Znič to ne. A musíš taktizovat. Dneska jsem byl u babi s mým bratrancem a dělali jsme tam blbosti. Třeba prostě jsme na něj, my jsme hráli polstářovou... Ticho, Luky, já vyprávím. A hráli jsme tam třeba polstářovou bitvu, ne? A já jsem mu furt radil, jak se to hraje, ne? On je jakoby ve třetí třídě. A já jsem mu furt jakože říkal, musíš taktizovat. Hej, Luky, zabij toho skeletona tady, já tady spavnu medvěda. Dobrý, je mrtvej. Ty dal křoví. Jsou tam, kamo, to bylo nějaký rychlý, ale... Bum. Jestli já ti pomůžu. Ten je docela... Dobrý. Ty jsi byl chcíplej? Ne? Kamo, ty byl víc lidí než já, tak to jo. Právě. Takže vidíte lidi, rank 5, teď si dáme Bula, protože na Bulovi ještě nemám rank 5. Jo, takže my jdem hrát. Jo, takže zase se vám ozvu, až to začne. Tak hele, už jsme začali. Já jsem tady s Bulem začal střílet krabice. A víte, co mi přijde hustý, že tam Bul střílí jakoby sekyrky. Souka. A jo. Tam má. Tam oni tam jsou, oni tam bojujou, tam jsou ty... Zabij tu holku, protože ona má 2 životy, ona si může udělat druhý život. Pojď sem. A nesmí tě hitnout, protože právě když tě hituje, tak její sakra. Ne! Nevadí. A dostaneme pohárku, to byl pohárku, že nevím, že to bylo. No, mám rank 3. No, tak jdeme hrát. Hej lidi, já jsem ozvu, až na Bula budu mít rank 4, jo, takže čas. Takže lidi, byla to pro mě docela práce, protože Bul není můj úplně nejlepší brawler, ale mám ho už na 4, takže jdem dál, jo. Pojď, hrát. Přestala, já už natáčím. Co? Já už natáčím. Jo, hej lidi, ukážu vám ještě tohle kolo a potom vám to zase střihnu, protože Bul není moc dobrý brawler pro mě teda. Takže, abyste to moc nemuseli dlouho čekat. Takže zase vám ukážu, až bude nějaký drama. Lidi, tam předtím žádný drama nebylo, ale teď hrajeme knockouty, protože mě se dávno přestali bavit. Necháš mi ho, já ho zabiju. No tak nevadí. Já Showdowny už mě přestali bavit, takže jsme se zahrali knockouty, ok. Pojď sem, dej sem. Jo, takže pohodička. Jo. 1000, ne, to se děje srandu, já vlastně potřebuji docela, jo. Takže se vám ozvu za chviličku. Takže jsme zase zde. Tentokrát další kolo, víš co? Kamon, já jsem do té nezničitelné zdi narazil. Do prdele. Tenhle je těžký, tenhle je docela silný, to musíme zabít. Je! Dobrý. Už myslel, že prohrám. Teď znovu. Slabej. No, Je slabej. no ale když je vyupgradený, tak je silný. A on má skin kočky, takže bude ho mít možná hodně vyupgradený. Šelino! To si děláš prdel. Já jsem nikoho nezabil. Pojď sem. Dejte mu lepku. Teď jsme 3 na 1. Když nás klašne, tak to bude hodně v zadku. Ale prostě dávat Dělej, ať nás neklašne. Dobrý. krásné. Vyhráli jsme. Já vím, tak já ti dám like. Já mám rank 5. Tak pohoda, tak jdem na dalšího brawlera. A tím bude... Barley. Nemám rád Barleyho. Jdem hrát? Nemám moc rád Barleyho. Dělej, pojď hrát. Jo, nech si ho, jinak nás vždycky budou klašovat. Tak. Kámo, mně připadá... Hele, teď já nevím, ale mně připadá, jako kdyby... Tomu, jak se to jmenuje... Jako kdyby... Jak se to jmenuje, já nevím, jak se to říká. Jo, jako kdyby třeba tomu Barleymu dali mega velký nerv, ale přitom já nevím, jestli mu ho dali, ale spíš asi ne, ale připadá mi, jako kdyby ho měl. Fanouškům přeci. Tak pojďte vy slaboci.
No, jsi mrtvej, ne? Já nejsem. Tak je to, kam, když se nás klašne, tak to bude v prdeli. Dobrý, zabil si ho. Na mě je slabý. Dobrý, ale přestaň se vychloubat, Lukáši. Do prdele, on mě asi jebne. On mě zabil, to... Musíš je klašnout. Tak se nech vyhýlovat, nesmíš útočit. Nech se vyhýlovat. Tak a musíš čekat, než přijde on za tebou, protože ty za ním nechoď. Protože ten tvůj počítač, nebo co to je, tak dělá, že máš větší sílu. On z tebe skočí. Bacha, střílej. Klašni ho, měl se klašnout. No tak to si jakože podělal. Nech se vyhýlovat. A pak odejdi, nech se vyhýlovat. Odejdi! Můžeš odejít? No, už můžeš střelet. Klašni ho! Kamarád, ty máš jediný štěstí. Jediný, kámo. Dobrý. Zabil se ho. Máš štěstí, že se klašnul, kámo. Hej, jestli mi rozumíte lidi, tak tam předtím byla ta šalina a když je tam víc na jednoho, tak se říká klaš. Jo? 1000 korun, pojď. Co to bylo? Kamo, já už chci mít těch na Barleyho ten 5 rank, ty vole. My máme bratko. Máme bravko, vole, co meleš? Jaký neexistuje? Já jsem... To nějak mám všechno. Co to meleš, vole? Ne, oni mě se rozjebou. Rozstřel je! Ty vole. Nevyhrajem kvůli tobě. Ty tady mluvíš o ničem, vole, o nějakých hovnech, co ani já nevím, že existuje. Dobrý. Ty mluví o nějakým bravku, ale my máme už bravko, to je nějaký hovno. Boha jeho, prosím vás lidi. Boha jeho! No tak to jsem pěkně... Kamo, hej, já jsem tam doslova zbytečný, já jsem nikoho nezabil a vždycky jsem zdechl. Střílej! Proč nestřílíš? Já nevidím, vole. Ty vole. To je moje vina. Ne, řekni, že to je tvoje vina. Když prohrám a já se jakoby naštvu, tak mi vždycky řekne. To je moje vina. No. Hej, on hraje Pepa. A co tam nemáš? Hrát! Dělej. Hej, kamo, lidi, já vám to střihnu. Já vám to fakt střihnu. Takže, čau lidi, už jsem dokázal nemožný výkon. Nekašli. Tier 5. Takže si tam dát jinýho brawlera. Tolik. Musím dát Rosu, tak. A až nějak vyhraju, tak se vám ozvu. Ale lidi, tohle je konec videa, protože jakoby se natáčel strašně dlouho, potřebuju si ještě dělat něco jiného, víš co. Takže si musíte nechat na další díl tohle video. Takže lidi, konec videa, dejte like a odběr a zdar.